V sobotu 25.7. se v obci Kotvrdovice na Blanensku uskutečnilo slavnostní poklepání na základní kámen nových bytových domů. Kromě místních občanů v čele se starostou Jindřichem Kocourem se akce zúčastnil i bývalý hejtman Jihomoravského kraje Stanislav Juránek a místopředseda KDU-ČSL a poslanec parlamentu České republiky Jan Bartošek. Když Kotvrdovice postaví 4 byty za 10 let, jo, tak to znamená, že udělají to tež, co udělalo za 10 let celé město Brno, protože nikdo jiný tam těch 10 roků nestavěl. Já jsem první volební období jako starosta naší obce, naší krásné malé obce Kotvrdovice, která má zhruba 960 obyvatel. A jako druhým rokem máme spoustu starostí. Snažíme se o to, aby občané byli spokojeni a především, abychom měli spoustu míst pro bydlení. Bydlení v rámci toho, aby to byly startovací byty nebo nájemní byty. V letošním roce se nám podařila velká akce, kde jsme požádali v Ministerstvo financí o dotační titul na nájemní byty a byli jsme úspěšní. V tomto roce pevně věříme, že do konce listopadu postavíme tyhle byty a budeme moci od prosince či ledna příštího roku 2021 mít nové nájemníky. Lidovci dlouhodobě prosazují dostupné bydlení. Takový příklad, kde se to povedlo, jsou Kotvrdovice, já za to děkuju. Každá mladá rodina, anebo i senior, musí bydlet. A musí bydlet tak, aby dokázal zaplatit nájem. To je to, co prosazujeme. Ať obce vystaví obecní byty se snížením nájmem, než jsou komerční nájmy, a umožní se lidem bydlet a mladým rodinám založit rodinu a mít děti. Jsem velice rád, že se podařilo prosadit v rozpočtu státu dostatek peněz na dostupné bydlení. A Kotvrdovice jsou jedním z těch míst, kde se podařilo uvolnit tu částku 3,1 miliardy korun. A já jsem moc rád, že díky tomu budou lidé mít střechu nad hlavou a že to bude dostupné bydlení pro ty, kteří ho potřebují. Na závěr bychom rádi popřáli budoucím nájemníkům, ať se jim v nových domech dobře bydlí, a přejeme i ostatním obcím, nejen na Blanensku, aby se jim podobný záměr podařilo uskutečnit také. Pro regionální televizi Jih, Marek Salamon.